C'è Amazon Prime. Tak idem na to. Kapitáne. Transport. Kapitáne. Hotovo, or. Hotovo, or. Tak. Tady klikneme ještě na toto, na toto. A... He, už píše, dík. Vole. Já ti dám dík, vole. Já si skočil. Jo, skoč si, já zatím ještě tady toto udělám, že... Tak, to. Šuk. Tak. No a co mám všechno zapínat, kurně, já už ani nevím, aby vyrazil ty traky. Jo, to je tady to. Tady mám jo. A pak toto. Šup. No jo, tak dáme ještě cigáro, protože jakože, já budu muset ještě dneska skočit ťamanům. Jak tady ta hra, to tam je vidět. Jo. A dáme tam ještě. Aha. Ale no. To. Takhle. Jo. Tak. No jo, a já ještě potřebuju, že je všechno špatně. Já ještě potřebuju. Jo. Dobrý. Jo, nebo to ještě? Rád. Krekley 33. Launch ATS. No. Ale tam mi to bude určitě zase dropovat internet, jo. Tu sedmičku to utáhne, že mi to nepadá. Já mám tady přetížený ten okruh, starý v baráku. Starou lednici, tak mi to dropne. Snad mi to nejspadne. Ach jo, s nima. Ach jo, s těma kafetěma nohama. No co mám říkat já? Budeme na jedničku, to je normální simulace. Já na Syndrome nejdu, ale jo. A tak ty máš promodečky, že? 95. No to je jedno, já aspoň budu jezdit ty. Vánoční dárky. Ty budu jezdit furt na tom. Na ofiku, dokud je event. Protože ty dávají fakt řachec z prachu. Na promodech to nejde. More tank in 1000 kilometrů. Ale pokud jdeš pro mori, tak nejezdí to, jo, exterky. Jo. Já vím, že musím. Dispečing, hra. A 4251 hráčů online. Bych si zajímal ještě vzadu teda.
pustit k tomu hudbu, že? Protože já to nemůžu pustit v tom. Vždycky v televizi, víš, pustí vás po očku, kdy jsou hudba. A víš, jak tak poslouchal. Byť to má cenzura. Jo. Nebuď smutná, Kristi, nejseš v tom sama. Mě taky dívej. Dívej. Jak se dopad, ty vole, myslel, abych tam kasnil, zdroj tak měl kde let, ty vole, co k jídlu, vole, tak já jdu kroutit volantem, ty vole. Víš co, jako, kdyby napsali včera, protože včera byl ten víš, jak ten, nával, tak jsme se tady nudili, vej. No, včera jsme se nudili, mohli jsme kroutit celý večer. No. A oni řeknou teďka, ty vole. Oni řeknou teď. Já to tam mám vůbec, kurňa, za tu popelnicu mana? Já ne. Co mám mana? Ono bylo asi týden mana. Jo, myslím, že jo, že jsi říkal, že já a tady je noc. No, a ještě k tomu je tady nějaký siloblej user. Ty jo, to je do... svině. User. Nějaký user, vo. Já bych šel říct do Teklo jo, ty krávo. Já jdu prostě... Pak deli fakt. Tak jo. Tak to mi jede všechno. Toto já dám dolů, ať mi to tady nepřekáží. Já ani nevím, kde jsem, jako. Je, já to dám dolů a už to tam mám za svoje. Jo, dobrý. Funguje to. Dobrý. OK, já jsem v Praze. Dobře. Já vůbec nevím, kde. Já jsem v Lutych. Liege. To zakázal. No, mám 14.15, no, takže vezmeme ty dárky. Aha. Protože to jsou pořádný bomby, aspoň. Teď si dám... nějakou krátkou na rozjezd. Štěrkova. Kolik je vůbec hodin přesně, Kristy? Kurňa, kde mám za mobil? 4 hodiny za minutu. Jo, takže to bych... Něco na rozjezd. Ale ty pištělo, já tady mám Istanbul, 18. Saint-Laurent. Tam to brát, jo? Jo, já pojedu do Francie, Saint-Laurent. Tam jsem ještě ani nebyl. Já mám jednu cestu a jsem yes. Nikde. No. Jeden den, druhý den. To dobře, jdou. Fajn, vyrážíme. Jdeme na to. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Tak to mám projekty nebo nemám? No mám, to jsem v Lutychu. Do prdele, já zase chtěla změnit ten kamion, no to je jedno. Jak to mám daleko zas? 29 km, jo, to si děláš prdel. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Co je? Dechlo. Nebo já mám taky večer, ty vole. No jo, já vůbec nevím kolik. Jo, já už 3 hodiny ráno ještě, že tak. Já myslím, že už je zase 10 večer a celou noc bude. Já mám 8 držte hodin. Držte se vpravo 8, a potom se jděte vpravo. Jo. Hele, já nemám tyhle, jsem teď fakt přejeze. Sjeďte vpravo. To zase budu kroutit volantem do dvou do rána, že? A potom odbočte vpravo. Se vsadím, že do dvou do rána budu kroutit volantem, srdce. Odbočte vpravo. Já dám výpověď u kapitánu.
Kacáš, ty. Česko. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vlevo a potom odbočte vlevo. No jo. Odbočte vlevo. Dorazili jste do cíle. Připravte se odbočit. Ale nevím, jestli mám kouřit nebo jestli blinkry, vole. Jdeme na to. Si musím napít kafe. Teďka ještě zaliju kafe. Let's go! Jo, let's go. Ten klub je strašný, ty vole. Poslouchadal, bože. Jsi to zaliju, to má. Kašky, dej 10. Tak jo, takže jeden. Aha, dobrý. Tak, teďka ještě si to nakliknu. Jestli tam někde je nějaká cesta, já jsem ještě nejel. Já už vím, jak hrát. Takže vzal tady tu. Takhle. Takový challenge. Abych mohl. Zhůru do práce. Zhůru do práce, jasně. Ozvátík do práce. Jo, dobrý. A tady u toho mana vždycky nevím, kudy, která je ručka, co to tam svítí. Odbočte vpravo. Jedu, dárčeka má, je to dobré. Nima! No jo, a psi se už přidali. Nima! Ale já mám tady. Někdo jde proti vpravo, bacha. Jsem vlastně na online, no, nejsem na synku. Ale ještě se neví, jak to... Odbočte vlevo. Hej! To se asi neví. No, protože v pondělí bych měla směny, ne, 12. A potom odbočte vpravo. A dneska tam byla účetní. A ta, co odbočte to, abych byla já, jo, místo ní. Tak ona řekla, protože ona chtěla 2 měsíce plný, víš jak, a to jí nedají, víš, protože jo, ona... no tak třeba něco musí zařídit potřebného, že tak potřebuje člověk kolikrát třeba dva měsíce volno. Tak teďka se bavili s tou účetní, jo, že jakoby potřeba ty 2 měsíce, potřeba by jeden celý červené, nebo červen, nebo... Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Červen a potom by potřebovala září, ne? Jo, ty. Jo, no já ne, ale to je to paní. A ona říká, že to není problém, jí to víš, jak udělat. Aaaa, ty vole! Toč, ty vole. Jo. Že to není problém udělat, že by jí dala jako neplacený volno. Víš, jak, že by jí dala dovolenost, potom to neplacený volno. Takže ona říká, že se rozmyslí do pondělka, že to tím jejím. Jo, je možný, že teda zůstane a já teda víme, že já bych teda, jestli by mi to nevadilo, že by dělala jenom jeden kutíš jak ty osmičky. Osmičky.
Takže já jsem říkal, že mě... Takže to je dál osmičky, jo? Co? Je možný, že budu dělat jenom osmičky. Jo, nešlo na to, jo. Že budu dělat reňáka, víš tam. Když ona tam zůstane. A to se dozvíš kdy? Počítám tak pondělí, úterý, no. Ale v pondělí jdu normálně na... Na tu dvanáctku, jako jo? No, v pondělí jdu na dvanáctku. Jasně, a podle máš se to rozhodně, tak když tak by se to zkrátilo, jasně. Že bych se to zkrátilo jenom na osmičky, ale chodila bych pod pondělí. Vynávali ti dvanáctky, jak to máš dohodlý a... Držte a pak, jak vpravo, to vyřešil, tak potom by se jenom přišlo na krátkou, že? No, jasně, no. No nic, budu muset jít zase do Litvinova, ty uděláš tam, jako, tak bude aspoň jídlo, tak se aspoň najím. Jestli to máte na obě příští týden, jo, dobrý, tak víš to, tak přijedu, jak se to bylo zelo. Ty vole, kde já mám tu? Ty vole, se ještě tady obouchám. Jo, já musím ještě o kus dolejš. A tak ty dálkovi jako tomu fakt pomůžou, ty vole. Tak, ha, je to ještě. Kolik tady mám vůbec love? Nic moc, 1 100 000. No jo, no, co ty. Tak zítra jdeš jenom na skok, že? Jsi říkal, že už ve 12 spálíš a takhle. No, ve 12 končí. A vím, jak to je v kuchyni, že to víme, že to už v 11 budete končit. A... V 11.15 no. Končíme v obědy, no. Jako vydávání, uklidíme a jdem domů. A to já nejsem v kuchyni už, já jsem v kantýně, víš? Já no jasně, takže ty tam budeš jenom uklízet tu svoji kantýnku a to už. No, ono je kantýna jako kantýna. No tak jo, to vím, no, ale... A teď je jenom takový ten oddycháč, protože všichni jsou na dovolení. Ale potom... Bože, ráda, tam se toho držáš do důchodu. To je velký aglomerát Unipetrol, ty vole, a tam to odboukáš do důchodu, jak nic. A za dobrý prachy, ne nějaký šušně. Tady s tím důchodovým taky serou, ty vole. Tak teď ještě nedojde. Ne, tak já tam furt běhám jak debil, jde na to důchodový a toto, no ale jako při té inflaci a toto já potřebuji něco sehnat jako ještě nějakou práci, že? Abych si přivydělal. No něco, že? Tak já teď čekám, mám rozeslaný. Sjeďte vpravo. Čekám na 4 vyjádření a jak to chceš udělat, když jsou ty svátky, že? Takže na to kašle teď. Nikdo teď není. Člověk, já jsem říkal, že já jsem o tom se na telefonu říkal, mě to je jedno, jako jo, jestli mi to dáte nějak na smlouvu, nebo nějakou dohodu o práci, nebo brigádu, já potřebuji něco, že jako chci vydělat. Počkej, vydrž. Počte vlevo. Ta inflace, to je v prdeli. Ano, Milotko. No teď nic. Ještě zítra, ještě... No to tři. No přijďte. Já jdu zítra do, já jdu zítra do práce v češtině. Ne, ty jdeš do kina, je, a na co, a co? Tak jo, jo, jasný, tak se dostanu. Tak jo, pa pa. Super. Tak do toho najedu. Jo, ještě přijde návštěva, jo. Jo.
Přijedeme, Monik, Radku přijede Monča. Tak je jasný, máš svátky, že když chtěli někdo našeho, s tím nic neuděláš, jsou svátky. Ne, protože Monča s Milatkou přijíš jenom na skok na kafe, možná se tady ještě ukážu, jenom, že si dají kafe a zase pojedou. Píš jenom to. Jo, tak to asi dají tam na benzíně, když jdou kolem. Monika s Miladou přijedou. Přijdou jenom na kafe, to si tam mají dát vedle vás na benzínce a nazdar. Co? Automaty. Ty dobrý. Tak jim připravte. Já říkám Milace, já jdu zítra ještě do práce. Ne, já jdu do kina, ty vole. Tady kam jdeš? Na výlet. A já říkám, a co dávaj, a u napáju. Ale podívej se, přestav ty paní konca, Heleno. Protože na to se spí a neblhne. Ale, víš, si poslal na chyb. No, slyšíš. Tyva, teď jsem si rozjela, tyva, tak krásku. Mě vždycky se sousedím, když si střednem, když jdem ráno do práce, nebo takhle, že? Tak se jde tam vedle sebe a on se přestěhoval, já taky. Že? Pak jsem se rozhodl to a teď nějak včera náhoda, že bydlíš hnedka taky, že? Vedle nás jak tam, to je ráno, pravdicky tak týdne na Vildovce. Tak kam jdeš ráno? Kam vole? Na výlet, 7 hodinový. Za 8 hodin jsem doma. Ale práce, na výlet. Ještě mi to zaplatí, jo. Co? Co? Dám jim tady ochutnat to, když si vezmu domů. Ten karamelovej vytáhni. Ty nahoř karamelovej. Jo, ale to... Ráda budeš taky. Co? Vím, že by rád tu čokoládovou, ne? Říkám karamelovej ten kuk. Já mám kokosový a karamelový. A jo, tak tam máš, kokosový máš tu velkou, ne? Ale i tu malou, ne? I tu malou, ale to už jsme trošku odpíjeli, ne? Pičo! Tak, ale... Rings. Ohní, vole. Ohní, vole. Nevidíš, že jdou kapitáni, ohní, vole. Já kapitán, ty vole, 9 trpajzlíků do sebe a každý je kapitán. Viva Morgan. Klení se, nebo dostaneš taky dělouš. Chceš pěstí? Chceš pěstí? No, dětku, chceš pěstí. Já ji plácnu, ty vole. Prineser nebo rozsypu pastelky? S jedným kámošem, co mu viděl po dlouhé době a říkám, jo, to to dělá. Říkám, jo, ty... Hele, no, já ti flátnu. Ale ty jsi už teďko v nějakém videu, ty jsi dnes jsi nedvák, ty jsi na poslední mátě, tyjo, to už je dlouho, když jsem rozsypal pastelky. Máma, na pohrama. To můžeš jít. Pro, vy...
Teď si hlavně neřvi. A je, už tam běží. Já, tak všechno špatně. Hrádeky nechytl dřív. Nezasadila čtverku a už běží. Zapiju to. Jsem si zlikvidovala. No, já jedu do jaderky, jsem si všiml. Nukleon. No. Jsem zvolen nukleon. Tak dívej se do jaderky. Já ani nevím, kam jedu. Já jedu do Lajka. A ne, tak on je ten event vyšel, tak já jezdím furt ty dárky. Jo. To dávají pořádný prachy. Připravte se odbočit vpravo. Že by už byli tady, jo? Odbočte vpravo. Víš co, protože Monča má samý... v tom Japeku, tak oni, když je mají... Jo, ona ještě v tom Japeku, jo? No, oni jsou ještě v Japeku s tou, s Milatkou. Nás vyhodili jenom Japeku, Lenku, Verču a tu z Raňáku. Jako ostatní dávají, že? Tak to jo. Z Raňáků vyhodili 4 akorát. Tam oni ho vyšel ze sladkýho, no. No, oni vyházeli... Pak ještě vlastně i ten Jindra, že? Mistr odešel. No, Jindra ten odešel. Ten odešel hned, jak si to rozkýpil. Už jsou tady? Nebo ještě ne? Tyjo, to musí ale ten Berez nějak dosti skučet, jo. Jindra ten do jeho miláček toho si vychoval a... nakonec mu dá takhle balé. Že? Cože, já jsem ti tady nepo... Že Berez nějak si Jindru vypiplal od základu, ty vole, ten musí brečet jak svině. No, ten... nakonec mu dal takhle balé. On se říkal, že to jde. Ten mu prošel všechno od základu. No, ten mu prošel od základu všechno. On ti uměl udělat i knedlíky, jako. Ale jako v jedné stránce, já jsem na kurka kecal s Jindrou. On byl jedné stránce, vole, dobrý, vole. On jako chlastal, to každý. On jako první ligu, ale... jako co jsem viděl, když se tam jsem třeba kecal v tom, a jako on tam ty lidi přišli nějakýma volovinama a toto. Tam, no, ty vole, já tam sedím na místě jeho, ty vole, tak už to lítá v okrem, ty vole. A jako takhle bylo zase jako férové, když já jsem něco potřeboval, jo. Tak on byl tady v té věci fakt férovej. A víš co, Jindra nemusí... tak to jsme měli proti... každý má nějaký chybí. Jindra ale říkám, on nemusel mě a já nemusel... my jsme si šli vždycky z cesty, jo. No, tak dobrý vzpomínky, no, na pekárnu. Připravte se odbočit. A nejlepší byl, ty vole, ten Hanes, ty vole. Co smetlo aj auto, kurvo, když se kázal přechod do všechno. Oh. To byl furt, ty vole. Tady kdyby ještě zpomalil, odbočte tak už to má, ty vole. To jako... jo, ten musí to bude kresky brečet. Ten byl už od učňáků v té pekárně. 20 let. Já nevím, no, jeho... on se tam bavil se Stanleym, jo, on tam dělal, ten Hannes tam dělal 23 let, on přišel 2 roky po Stanleym. Jo, on dělal učňák do toho čarovníka prej a hnedka v 18, ještě neměl 18, ale že už mu dal jako slovu, jo, že to bylo jak 14 dní. Tak to měl vypláceno prej těch 14 dní jako na ruku, jako v ligárně, ale s tím jako, že
jako už za normální prachy, čili na černo. A od 18 tam dělal, že já ten měl vlastně 40, že takže. Říkal 23 let, no, a že prej Stanley tam byl 25. Když mě chtěli vyhodit v tom lomu. Jo, toho, co v lomu bydlí, toho míchače? Jo, no. No, ten se jmenoval jak? Já už nevím ani. Tam byl no. Radek a ten druhý, no to nevím, ne. No, Váleček. Váleček to jo, to ne. Váleček, Radek. No, ale Váleček se vrátil přece. No, už na potřetí a teď zase skončil. Teď ti doma říkám, na počtvrtí už tam nejdu. Ale víš co, jako on no, že si našel práci ještě, protože věděl, že tam bude na paži. Takže si našel v kelímkárně práci, ale že bude mít po měsíční výpověďku, ne? A. Ale přišlo to už teďko v listopadu. A. Tak a oni chtěli právě pustit toho teď homu. Teď siďte. A on říká, víte co, tak ho tady nechte, já půjdu místo něho, ne, protože... No jasně, jo, to říkala, no, aby si ho tam nechal. Jo, takže on vlastně zachránil tam tomu z toho lomu krk, že? Ano, jo, takže mu zachránil, jak se říká, prdel. No. Že tam zůstal, víš jak. Víš co, protože on byl na nevěnský... tomu jak houslím, víš? Jenom by přišel zpátky do práce a bylo by to vyřízený. Tak to jo. Takže Váleček je místo něho, víš jo? Jeďte rovně. Hlavně jim tam připrav boty, ty vado, pan to chlap. Kdybych to stopla, až bych to, tak bych to snad dojela, no. Aspoň tu jednu vyšší. Já doufám, že jde zvonek, táto. Radku, když tak poslouchej, jestli nebudou... Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Jedničku a hodím se dolů a teď za chvilku bych se to ukázala. Ale uvidíš, jasně. Tak jo, hele, měj se zatím, uvidíš, jak to stíneš. Já to dám dolů a já pak přijdu. Jo? Tak uvidíš, jak to stíneš. Dobrý, tak jo, zatím. Zatím čau.
mě začne ještě chcát. To ne. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Já jsem si vzít toho svýho Mercedesa, s tím manem to je na prč. To mě vůbec nebylo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Čím ještě koupí garáž a meďo. Sjeďte vpravo.
Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. No, na jaderce. Nukleon. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Objevil si město Sondlej. Odpočte vpravo. No jo, tady je to jak půjde na Mostecku. Ty vole. Trochu mi nebylo to. Ty vogo. Celý objížděl, jo? Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. A jsme hotoví. Tak, hlava, jedna jízda.
dobrých 50 tisíc, no. Tak, asi dám cigárko.